Praha není jenom o muzeích, galeriích, divadlech a dalších historických budovách, ale jsou tu i památné a významné stromy. V Praze je v současné době 311 významných stromů a 202 památných stromů. A ty významné stromy, tak to jsou důležité dřeviny, které nesou určité poselství, nějaké historické události. No a ty památné stromy, tak to, když takový významný strom vyhlásí orgán ochrany přírody za památný, tak vlastně získá jako zvýšenou ochranu. Tady za Lennonovou zdí na zahradě Velkopřevorského paláce je takzvaný Beethovenův platan. Je nejstarším a nejmohutnějším stromem svého druhu v Praze. Historie Beethovenova platanu na Malé straně sahá podle pověsti až do 12. století, ale vlastně skutečnost je taková, že to bylo určitě mnohem později. No a říká se, že právě pod platanem se dával hudební skladatel Ludwig van Beethoven, když pobýval na návštěvách Prahy. Při procházce na Petřín spousta turistů i Pražanů možná bez povšimnutí míjí hrušeň, kolem které chodíval spisovatel Jan Neruda. Je to opravdu taková stařičká hrušeň, která má zhruba 200 let a určitě tedy Nerudu pamatuje. No a právě na počest Jana Nerudy potom byla na újezdě vysazena lípa Jana Nerudy. Určitě jste šli kolem ní, když jste vlastně procházeli tak vlastně na Petřín, tak je vlastně křižovat se po levé straně. No, netušila jsem, že to je Nerudova lípa a jsem ráda, že to už teraz vím. Ta cedulka je umístěna u země a já bych ji potřebovala tak ve výšce 150 asi. Takže nevím, ale je krásná. Asi nejstarším a bezesporu nejzajímavějším stromem v Praze je dub Karel. Podle pověstí ho roku 1359 zasadil samotný císař Karel IV. Nachází se v zámeckém parku v Pražských Kolodějích. Všechny významné i památné stromy, včetně lokalit a typů na procházky, najdete na stránkách www.pražskestromy.cz. Lucie Sinková, Televize Praha.